Ale já jsem Maťa, dneska se usím Míku a dneska samozřejmě pokročíme tam, jak jsem říkala. Máme teďka na starost Šmoulinku a jsme s ní v práci. Takže dneska se budeme věnovat jejím denním úkolům v práci a doufám, že něco opět vymyslíme a posuneme se dál za mimozemšťanama. Takže to je dnešní náplň tohoto dílu. Teďka tady kutáme, protože to máme za úkol. Kopat poklad? Ne, kutat. Poklad, tady máme najít sběratelské předměty, takže musíme hledat tyhle ty schránky a kutat. Ještě jsou tady, super. Kutat, kolik máme? 2 jenom? Boha. No, pak máme 20 minut rybařit, takže to asi pojedeme pryč, ale vylepšit si mý paprsek, aby uměl ovládat převléct? Počkat, ale já nevím, mám ho u sebe? Jo, mám, tak super. Já si ho sem rovnou pak připravím. Kolik mám předmětů? Teprve 4, no to je špatný. To je špatný, jsem asi v tom špatná. Nevadí. A potom máme povídat si se spolupracovníky. Aha, s 3 spolupracovníky. Jasňák. No dobrá tady. Kolik toho máme? 6, ještě 4. Doufám, že za těchto pět už to udělá. Super, ještě 2. 9, oho, super, ještě jenom 1. Takže rovnou půjdeme asi vylepšit ten paprsek na převléct, super. Ještě ty 2 ukutej a doufám, že tam 1 aspoň bude. A ona se mi sekla. Ha, super, už jsem jí rozhejbala, jo, jí to nějak trvalo. No, jdem už udělat ten simý paprsek, vylepšit. Na převlek. Teďka si nepamatuju, co to vlastně dělá, že asi budu převlíkat lidi, typuju. Očividně. Co, už to máme, nemáme? Možná? Vylepšit paprsek? Pokračovat. Ha, bože. Nějak se mi tady v té práci zasekávají. Hrozný. Ale lidi, to jsem si nikdy nevšimla, že tady i podzemní patro. To je tady nový, nebo to už tady bylo? To jsem ještě neviděla. No vidíte, to je pro mě nový, já jsem si nikdy nevšimla, že tady je i takhle vchod dolů. Divný. No co ty, budeš pokračovat? No, už jsme se sem opět vrátili a snad už to jde, protože se mi to seklo. Ale naštěstí i hodiny se mi vrátily, takže uf, mám štěstí. Super, můžeme aspoň pokračovat dál. Takže se tady asi seznámíme s lidma a pokecáme se s nima. Je, zastav se. Super, jednou bychom měli. Pak tady máme našeho predátora, obláčka, který je vlastně z minulé série. A o to bych si možná mohla vzít i tu DNA, jako je další úkol. Sice nevím, jestli mi dá, se s ním musím trošku víc pokecat, teda pokud se mi to... Super, v pohodě je. Poznat, požádat o kov. Máš kov? Požádat o kov. Přestírat vyhození boha. Probírat práce. Festival humoru, sorry, festivale tentokrát nemůžu. Analyzovat kov. Zkusíme tu DNA lidi, ale myslím si, že se mi to nepovede. Požádat o vzorek DNA a potřebuju na záchod. To se mi nepojede. Well, nevadí. Já musím jít na záchod, tak nevyzkoušíme tady záchod. Sakra, tady není záchod, jsem to chtěla vyzkoušet. Tady záchod. A osprchujeme se, ne, dojdeme jenom na ten záchod. A analyzujeme ten kov, aby jsme měli aspoň něco.
Nějaký kov tady. Za chvilku jdu zase domů, takže to je trošku blbý. A ne. Oni mě už vyhodili. Sakra, jsem to chtěla dodělat. No nevadí, tak zítra máme taky den, jak se říká. No, už jsme všichni přišli domů, jak jsem si tak všimla, takže budem pokračovat, doufám, dál prostě. Takže doufám, že už mi vyrostla i kráva. Nevyrostla, ale už je zase, ne, je furt stejná. No nevadí, jdem se asi vykoupat, najít se. Vzít si porci. Co ty další, tyhle ty, super, ta už tady tancuje. Takže trochu budem i zaplatit účty samozřejmě a aktivovat profil. Sdílet obrázek. Se synem budem, udělám si úkoly, samozřejmě, jasný, a budem cvičit, protože je v tom stále hrozný a nevypadá to, že by se zlepšovalo. Jinak teďka jsem si vzpomněla, že hodně často mi teďka píšete pod videa, jestli náhodou nebudeme mít i druhý dítě. Mohli bychom mít i druhý dítě, ale já se nejdřív kouknu, za kolik mi tahle šmoulinka zestárne. Za 16 dní. Tak řekněme, že až to bude jenom 10 dní, tak bychom se mohli pokusit o druhé dítě, aby jsme měli krásné dvě děti, nebo jedno ošklivý a jedno hezký. Takže za 6 dní bychom to mohli zkusit. Takže si myslím, že to bude další díl, nebo ještě ten další. Jeden z toho. Ty už, jo, on furt dělá domácí úkol, bože, ty jsi tak pomalej, to je hrozný. Udělej ten domácí úkol, pak běž spát. Hrozný pomalej je. Ha, boha. Já myslím, že to bude krásná noc, že mu se tam ukázali příšery, že jo. Takže běž pořád o pokropení. Budem si povídat s příšerou. Jaké vystrašené chudinka. Povídej si s ní. Simík nedokázal navázat kontakt s příšerou, spod postele vypadá to, že se teď nechce s nikým kamarádit. Tak to zkusím ještě jednou. Sakra, už šel pro mámku. On je zbudil všechny? Obě dvě? Ne, dobrý. Jo, obě dvě zbudil, nevadí. Tak spí tady. Nevadí. Co tohle, tata bude asi zatím vařit snídaní. A tak ještě večeři, no. Nevadí, zbavíme se příšery, on se snad už nebude bát. Holt asi nebude vyspalej, to vůbec nevadí, že jo. Ochu, máš smůlu. Holt, nebudeš spát. Jo, problém. Opět tady máme ráno krásné, starám se tady o lidi, samozřejmě mám zase špinavý psy, bordel všude, hrozný. Ale kráva nám stále nevyrostla, nějaký to trvá, měli bys mi nějak postrčit, ale vůbec nevím jak. Vážně si oblíkla na sebe tohle. Nevadí. Vyhledáváš informace, tak pojď ještě na záchod, než půjdeme do práce spolu, teda doufám, že jde dneska do práce, super, jde, od 10. Tak to necháme urychlený, ostatní mi odejdou, pracovat, jít do práce. A tyhle to nějak trvá, nevadí. Ok, všechny svý poznámky si zapsala do telefonu, když tak lidi, jo, někdo mi psal, jestli má, jsem si tady telefon, ano, má tady vlevo. Pomocí vakcíny proti infekci, jasně to bylo to. Tady máme rostliny bazalku a bobule kraví rostliny. Super. Jasně, tady máme i různý do své práce za vědu. A za chvilku se mě to bude ptát, jestli chci jít s ní do práce a samozřejmě chcem vyrazit společně a budeme pokračovat dál a zkusíme zase opět něco vynalíst. A asi tak. Dobře, co mi vynalazte satelitní anténu. O, super. No vidíte, jak jsem o tom krásně mluvila. Tohle to si dáme hezky takhle na stranu. A jdem vynalézt zařízení satelitní anténu. Už to máme hodně. Čekat, jdem se podívat.
Máme toho? Tak nic, mi se to teďka neukáže, no nevadí. Už to máme asi 5 věcí, co jsem tak viděla, a jinak musíme poslat spolupracovníka zahradničit a probírat klepy se Simíkem. A Václavka Novotná, teda Linhartová. Kontaktovat mimozemšťany. Klasika, dáte to ven nebo do místnosti, je to její jedno, a dáte kontaktovat mimozemšťany. A nebo pak tam je i kolektivní smysl, jasný. My si chceme ne a já co? Kateřina? To bude tato a já, jasný. Probírat klepy o spolupracovníkách. Probírat klepy. Nevidím to. Probírat klepy o spolupracovníkách. Spustit společnou smysl sousedství. Ok, to tam dáme taky. Spustit společnou mysl sousedství. Spokojené město dáme. Budeme radostní. A rovnou bych mohla i někoho poslat na to spustit, požádat o kov. Tak tohle ještě škrtnu. Zastavím si to, aby mi nikam neutekla. A dáme požádat o kov chcem a poslat. Nic nevyžaduje zahraniční zásah. Počkejte, já tady již... Ne, aha, oni jsou všechny dobrý. Tak nevadí. Spokojené město uděláme. Krystal ještě o spolupracovníka. Namíchat velmi ostrý sérum. To bych mohla. Sérum, velmi ostré sérum. Chápalo. Hraju si tady s výrazňovačem. Požádat o krystal bych mohla tuhle tu market naší bývalou, ale zase toho jejího manžela uznám. Vynalézt vznášedlo lampa. Cože? Vznášedlová lampa. Dobře. Teďka to máme dobře rozjetý, takže pak jedem dobře. Dva vynálezy za jeden den. Jasně, akorát se mi všichni vrátili domů, což já tady ještě budu tvrdnout 3,5 hodiny, nevadí, tím líp od mě. Klonovací přístroj, teďka se sedem dám. Vynalézt klonovací přístroj. Běž klonovací přístroj, ten je hustý, můžete klonovat i lidi, ale neskoušejte to, protože tam budete mít 2 simíky. A každý bude jako mít jinou vlastnost, ale bude to ten samý simík. Jo, jednou jsem to zkusila. Nebylo to moc dobrý, takže vám radím, neskoušejte to. O, klonovací přístroj. Naklonujte rostlinu. Super. Určitě mám něco. Špenát, no jasný. Ono je strašně blbý, jak jsou takhle strašně malinký, tak na to nemůžete pak kliknout. V klonovacím, jo, já to musím dát na tu druhou stranu. Špatná ta tečka. Super. Jasně, naklonovám to špenát, super. Naklonujte sérum. Dobře, tak tohle dám pryč, to už zase nechci. A mám nějaký sérum u sebe, určitě jo. Klonovat předmět. Že pak tady máte vylepšit klonovací přístroj a klonovat předměty, jasný. Šup, to už pomoc nejde. Namíchat sérum růžový parfém. Dobře, aha, to potřebujeme růže. A růže nemáme? Chantal, Chanta, teda Chanta. A tady růži žádnou nemám, co? Růžový keř, jo? Roste tady. Ale bohužel ho nemám, takže musím... tuhle tu vlastně o nic nepožádám. Tak požádám tohle o krystal, že? Požádat o krystal, super. Super, máme krystal a máme to celý a probírat práci. O, akorát jdeme hezky domů. Takže jsme hodně pokročili, máme vynalezli jsme 3 přístroje, což je super. A už nám chybí vlastně už jenom, myslím, že jeden. A to je vlastně ten portál, který si ukážeme až pak teda.
až ho budeme mít. Jdeme si vzít prci a jdeme rovnou chrápat. A tohle to tady furt tancuje, boha. Já se dím, že má takovou energii vždycky. Jseš nesvá, jak to? Parno. Ježišmarja. Já to mám furt zaplý. Ne, nemám. Jajajaj. No nevadí, tady jdeme taky spát. Se synem, syn asi typuju, že zase nemá domácí úkoly. Což není dobrá zpráva, ale zlepšili jsme svůj průměr. Jo, za chvilku bude dvojkář, což nevypadá špatně a vypadá to velmi nadějně. A co kravka? Stále nám nevyrostla, no to je hrůza. Hrůza, hrůza. A zalít jí taky nemůžem. Je špatné. A máme tady krásný večer a samozřejmě prozkoumat podivné světlo. Jasný, ta naše šmoulinka nám jde prozkoumat tohleto světlo a samozřejmě, co se stane, unesou nám jí mimozemštění. Škoda, že to není kluk, protože bych měla pak těhotného chlapce. Což je škoda, ale nevadí. Tak nám ji unesli, aspoň má dobrodružo, když je ta vědkyně. A za chvilku se nám snad vrátí, teda doufám. A už ji máme hezky doma. Jasně, všechny nám probudila. Ale teďka nevím, z jakého důvodu. A, ona už je vyspala, ale syn ještě ne, takže se běž vyspat. Že spát je na tom příliš vyděšený. Ježišmarja, zase tam má příšery. Máme srábotku normálně. No, tato nám jde teda chrápat a tato už nechce, tak asi se budeme trošku věnovat zase její práci. A asi budeme i uklízet, protože tady mám nehorázný bordel. Kravka nám stále nevyrostla, ale tak koukám, tak škytka. Už nám tady chodí jako krásný duch. A škyťáka mám zase prase. Bože, to je strašný prase. To je hrozný. To je horší prase než my lidi. Nevadí, dáme si tady, aby dělala asi snídani. No a já si myslím, že tady to asi ukončím, protože už máme krásnou středu. A musíme si taky nechat něco na příští díl. Kvůli tomu, že doufám, že příště už v práci budeme dělat ten portál, takže ho budeme i kalibrovat a tak. A dostaneme se do jiného světa. A takže to bude super, si myslím. Takže lidi, příště děláme určitě tohleto. A musíte pak vymyslet opět, co budeme dělat. Kráva nám stále nevyrostla, což je smutný, takže tu si příště určitě taky ukážem, až nám vyroste. A musíte mi psát, co chcete hrát. Ne, já určitě něco vymyslím snad. Vlastně, my chceme pak to dítě, takže pak bude dítě. Takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus.